Určitě mám ten pořad rád. Pan Kraus je velmi zajímavý člověk a taky to člověka potěší, že dostane pozvání, takže jsme ho přijali. U něj se člověk vůbec... Takhle člověk to nemůže určit, jo, protože záleží na tom, jakou nohu pan Kraus stane, jestli bude v dobré náladě a nebo někdy je přísný. Tak já nevím, jak to bude vypadat. Budu věřit, že on bude v dobré náladě. A mně, že se nestane Kateřina Žák, protože děti říkali, že aby to bylo úplně nejúspěšnější, že mám zahrát Kateřinu Žák a že to bude na YouTube a že to bude mít největší sledovanost. Ale snad se mi něco takového nepodaří. Tyhle zvířata jsou bezpečný. Já myslím, že nic. Že tady není žádný riziko. Chtěl jsem vzít geparda, nebo chtěli jste, abych vzal geparda, ale on není zvyklý na to prostředí. Kdyby to bylo u nás na domácím hřišti, tak by to šlo. Tady jsem si nebyl jistý. Tak, jsem v klidu. Netěším se, protože určitě hodně diváků a může se na mě přenést nervozita.